píseň, o který jsem mluvil, že byla od mýho kamaráda, který už tady mezi náma nemůže bejt. Hej, dobrý, nešahat. Takže my dáme teďko takovou písničku, která je vlastně pozdrávek takovým všem kamarádům, muzikantům, který už tady s náma nemůžou bejt, a já bych ji dneska poslal svýmu kamarádovi Wolfíkovi, kterýmu bylo 33 a minulý týden umřel na rakovinu. Byl to skvělý bubeník, byli jsme domluvení, že by s náma něco možná nahrál. No a vidíte, 3 měsíce a má doma 2letýho kluka. A tak jsme tam seděli s našima nějakýma společnýma kámošema a byla tam i ta jeho manželka a ten malý kluk 2letý, a ona mu říkala, že protože jsme seděli u ohně a svítil měsíc, a povídala tomu Vítkovi malýmu: hele, a už si dneska zamával tatínkovi? A ten Vítek: no, protože Vítek ví velice dobře, že ten tatínek je tam na tom měsíčku, tak my na ten měsíček pošleme písničku, která se jmenuje Některé věci. Si pití nalijem s tou hořkou kořálkou a tesknou kutálkou, snad přežijem, snad večer přežijem. Některé věci tak nesou. Stínem se to půjčík, když nás odnesou. Stejně slyším tóny Big Beatu, ten, co tu vždycky hrál, najednou změnil se, a není to, dneska už není to. Některé věci takhle jsou. Stěnem sota půjčík, když nás odnesou, četní ptáci. Děkujeme. Honza Kropička.